Dobrý den. Moje hodnocení utkání bude takový smíšený. Pro nás samozřejmě první bod zvenku, kterýho si ceníme. Na druhou stranu jsme určitě chtěli odvíst 3 a měli jsme na to, aby jsme odsaď ty 3 body odvezli. Myslím si, že zápas docela bláznivý. 2 odvalené červené karty pro nás nebo na naší straně. 4x nebo 5x trefená branková konstrukce, kdy bohužel prostě jsme to neproměnili. Já vlastně 2x jsem trefil jednou tyčku, jednou břevno, takže nás mrzí to, že takovýhle šance neproměníme. A první poločas z naší strany nebyl úplně dobrý. Ztráceli jsme spoustu míčů, měli jsme zbytečnou hektiku. Druhý poločas se to trošku zlepšilo, zvedlo, pak samozřejmě z naší strany tlak po vyloučení Bergqvista, ale bohužel jsme to nedotáhli do té branky. A jak jsem říkal, pro nás samozřejmě fajn bod zvenku, ale myslím si, že jsme tady jednoznačně měli na 3 body, i když ten výkon určitě ještě nebyl takový, který bychom chtěli. Díky za zhodnocení, prostě pro vaše otázky, prosím. Jenom Ondro, Tomáško Víceportize, tak která z těch vašich tyček byla níž gól? Ta v tom skluzu nebo potom ta střela? Asi ta první v tom skluzu. Bylo blíž bráně, bohužel to šlo do té vzdálenosti, že jsem do toho skluzu musel jít a na neštěstí to skončilo prostě na tyčce, takže se to ještě odrazilo zpátky do hřiště. Ta druhá, chtěl jsem jenom trefit bránu, myslím si, že to vyletělo dobře do dobrýho prostoru, vlastně do horní poloviny levý části brány, a golman dneska odchytal, myslím si, že super zápas, a jak u nás vlastně Adam Zadražil, tak u nich ten golman prostě vyčnívali a bohužel to skončilo na břevně, a tak vlastně ani se to nedokázalo dohrát třeba do nějaký dorážky, ale myslím si, že určitě mě víc mrzí ta první v tom skluzu. Už jste to zmínil, se jenom na jste to zmínil, ten bláznivý zápas, dvě odvolané červené karty, jak jste to teda viděl, nebo vám je jasné, že třeba k tím nedovíde, nebo je to taková rarita, že jo, vyloučení, které nejsou. Tak já první červenou kartu jsem vlastně viděl, když jsme se rozcvičovali, a přišlo mi to na první pohled, že vlastně Lukáš Šmelík jako nešel úplně sám, že tam ten druhý stoper křižoval, že to asi odvolaný bude. U Danciho vlastně tý červený, tak to absolutně nechápu, jak to jako vlastně mohlo vůbec napadnout ho to, že tu červenou jako rovnou vytáhne. Ale bohužel samozřejmě je to trend momentálního moderního fotbalu, a kéž bych se mohl k rozhodčím jako vyjádřit, ale bohužel nemůžu, a když je VAR, tak samozřejmě se to lehce skovává na to, nebo nedokáže se vzít ta zodpovědnost sama na sebe, a radši se schováme za VAR a necháme se opravovat u lidí u videa, než aby jsme pískali to, co vidíme, no, ale říkám, tohle to není na mě, my se musíme soustředit na to, co máme my dělat, na tu naší práci, a nedokážeme to ovlivnit, a jestli on to viděl tak, že si tu chvilku myslel, že to je červená, tak ji prostě udělil, ale myslím si, že v obou případech asi správně to video odvolalo. Díky, prosím. Já se ještě jednou vrátil k těm tyčím a břevnům, jestli už jste zažil takový ligový zápas, kdy toho padlo tolik. Asi si na žádný teďka jako nevzpomenu takhle konkrétně. Určitě jsem hrál jako spoustu zápasů, kdyby se hrálo klidně dalších 90 minut, tak ani jeden gol, nebo ani jeden tým by jako ten gol nedal, a ty golmani jako fakt vynikali a byly jako tyčky břevna. Ale nedokážu si asi vzpomenout jako na konkrétní zápas. Samozřejmě jedete zápas od zápasu, víkend od víkendu, a je to smolný, jako myslím si, že my jsme těch šancí na to, aby jsme ten zápas prostě zvítězili, aby jsme odvezli 3 body, tak jsme těch šancí měli víc. Díky.
Konec ta jedna černá platná karta byla po faulu na vás, tak dostal se úplně loktem do hlavy, nebo jak to tam? Nevím, jestli loktem nebo zápěstím nebo něčím takovým, ale vlastně se šel do souboje. Myslím, že tam byl právě Bergvist a ještě Moses možná, nebo někdo takový, že to byla taková skrumáš a já jsem cítil, že úder někam do brady a rozhodčí to. Myslím si, že vyhodnotil správně a myslím si, že i mu to tak trošku sečet za první poločas vlastně za Karla Spáčila, který od kterého jako dostal vlastně loktem do hlavy a už tam si myslím, že měl být jednoznačně napomenutý. A pro nás teďka je nejdůležitější to, aby Karel byl v pořádku, protože po tom úderu do hlavy samozřejmě musí jít na vyšetření a uvidíme, co z toho zejde, ale doufáme, že to nebude nic vážného a že bude Karlo zpátky brzo. Jste říkal první vlastně bod zvenku, tak v čem to bylo, že jste nedokázali venku? Tady. Tak bohužel jsme z 5 zápasů hráli 3x do 10, tak to se pak těžko boduje, nebo těžko se hraje ta hra, kterou bychom chtěli předvádět, ať už to bylo na Baníku, ať už to bylo s Pardubicema, nebo vlastně minulý zápas v Jablonci, tak je to prostě složitý. Jdete do zápasu s nějakým plánem a tou červenou kartou se to prostě celý zboří a z nějakého ofenzivního plánu automaticky musíte přijít do toho defenzivního a vlastně věřit v zázrak, jako se nám podařil zápas doma s Mladou Boleslaví, kdy jsme i o 10 dokázali zvítězit. Takže určitě to byla příčina naše disciplína a teď jsme rádi za ten první bod. Říkám, když nás samozřejmě mrzí to, že to nebyly 3, protože jsme na to jednoznačně měli a další zápas musíme zase doma potvrdit to, že doma jsme nepříjemný, že se z Hradce neodvážejí body a že zase získáme plný počet bodů. Díky. Pokud nejsou žádné další dotazy, tak mi dovolte, abych ještě poděkoval našim fanouškům, kteří dnes za námi tu dálku zvážili a přijeli nás podpořit a především chci jménem celého klubu popřát co nejrychlejší uzdravení Karlu Spáčlovi, který po dnešním utkání musel okamžitě odjet do nemocnice. Díky moc, mějte se pěkně. Naschválně. Díky, naschválně.